Já vás vítám u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak vlastně udělat bombu ze šumících tablet. Co na to bude potřeba? Vodu, PET flašku, PET flašce víčko, šumící tablety a něco, čím ty tablety rozdrtíme. Tak, můžeme jít na to. Máme tady 37 tablet, protože už jsme nějaký s kamarádem rozjebali. Tohle už je nepotřebný. Tak. Tak. Tady jsou všechny tablety, takže to už taky nepotřebujeme. Vemeš, hodíš to do piče, Vlastně naláme to. Naláme tam tablety, bude to trvat docela dlouho. Takže vždycky takhle toto. Ještě mi můžeš pomoct? Piče, to je víčko. Bude toho tam fakt hodně, takže... Možná, že to bude mít i v nějaký voný objektiv. Uvidíme. Třeba to bude vonit jak nějaký mydlo. Už teď to voní. Ten pocit vůně šumáku. Ten já miluju. Nějak ukáž? Takhle to nějak vypadá. Takhle nějak to vypadá. Asi to nenadrtíte všechno. A narvem to tam celý. Všechno? Jo. Tady víčko. Dávajte hlavně bacha, až do konce si toho všiml. Budete od toho celý zašpiněný, takže... Potřebujete staré věci. Nebo něco, co se můžete ušpinit. Jako my s mlaďasem tady. Vole. Sorry. No dobrý, že na té kameře je velký objektiv. Co? Vydrželo vidět. Teď to už je taková menšina, to už je tam docela, dá se říct, že nepotřebný. To pak můžete si nandat do pití, ale my to asi do toho pití házet nebudeme. Protože je to celkem špinavý. A za chvíli uvidíte náš test. Sorry. Tak. Pak to vemem lajnou, brčko vemem a dáme lajnu, ne? Jak takhle to vypadá, dámy a pánové? Vezmeme klacík. To je jak ty starý děla. Jak jsi vždycky na to napěchoval do toho ten střelný prach a vystřelil to, ne? No. Nepotřebujete k tomu žádný zapalovač, takže je to dobrý. Tak jestli tohle bude fungovat... Nemáš vodu? Ještě ne. Ne? To vezmeme ještě chvilku. Budeme to zkoušet úplně poprvé, takže nevíme, jestli to vyjde. Ale teoreticky by mělo. Ty vole, to zase budeme stříhat dlouho, má to 4 minuty. Tak. A to asi nějak takto. No. A můžeme jít na věc. Mělo by to být přesně na prach, ale... Takže jdeme na... No, tak se nám pokazila odpalovací rampa. Pokazila se nám odpalovací rampa. Takže držák na deštník se nám pokazil. Ale ne, dobrý. No, dobrý, drží. Tak, Takže, počkej, kde máš víčko? Jo, mám víčko. Tak.
Snad to vyjde. Nafukuje se to. Ole. Ale. Trošku rampa se nám oddělila. Rampa dupe. Strejda dupe. Flaška je úplně tvrdá. A už se to trochu nafukuje. Vypadá to, že to asi nebouchne. Ale počkej. No flaška je úplně, ale úplně tvrdá. To zkusím takhle vrátit. O. To si neměl drtit, hele. Si měl nechat takhle. Se nám to usadilo. No já mám návrh s tím někam třísknout. Počkej. Tohle poslouží jako docela zavražedná zbraň. No, si to bouchne teda. Když to po někom hodíte, jako bude asi bolet hodně. Hlava ho bude bolet. Hezky někam třísknout. O silnice. No, tak jdem to třísknout. Tak jdem to střísknout o silnici. Já s tím třísknu. Takže se to vydařilo a čau.